Ahoj přátelé, dneska vám řeknu, jaký mám predikce na playoff PGL Majoru v Kodani a kdo si myslím, že ho celý vyhraje. Tak pojďme na to. Tady máme všechny jednotlivý týmy, které do playoff postoupili, nicméně než vám řeknu, jaký si udělám já pikemi, tak připomínám, na mém Instagramu celý měsíc probíhá soutěž o Huntsman Knife Black Lemonade, takže pokud chceš vyhrát nůž, naběhni na můj Instagram RealStraty, hoď tam follow a zapoj se do soutěže. Taky jsme na cestě za 100 000 odběrama, tak mi dej i odběr, prosím, a pomož mi hitnout 100 000 subs. No a teď pojďme na to. První zápas, Cloud9 a Vitality. Přátelé, tady je to hodně těžký, Vitality vyhráli poslední major v Paříži a proto by měli být částečně favoriti. Na druhou stranu já hned od první stage, od tady té opening, tak vidíte, že jsem věřil Cloud9 a tady si popravdě nejsem absolutně vůbec jistý. Za mě je tenhle ten zápas totálně 50 na 50, je to coin flip a dávám to prostě podle feelingu. Obecně bych řekl, že Cloud9 to asi můžou v pohodě vyhrát a porazit Vitality. No, jak říkám, hele, dám Vitality, ale tady je to fakt 50 na 50. Já bych nejradši dal i Cloud9. Co se týče týmu Spirit a Face. Face se vůbec nedařilo v těch předchozích zápasech. Byli vůbec rádi, že prošli Elimination Stage, jako tady od začátku prostě jim jako nezvládali totálně. Prohráli 13-1 proti Eternal Fire, to nebylo vůbec hezký. A myslím si, že tým Spirit mají formu. Myslím si, že tým Spirit s Donkem budou extrémně přemotivovaní a hrajou fakt hodně dobře. Takže tady věřím, že tým Spirit budou schopni porazit Face Clan. Bohužel je to pravda. Frozy musí zazářit, protože jinak to tady nebude fungovat. Chceš si otevřít pár beden v CSku? Wow, shit. Chvíli počkej, mám pro tebe návrh. Na stránce csgo.net máš na výběr ze spousty různých casek s mnohem lepšími dropy než přímo ve hře. A jasně vidíš, jakou pravděpodobnost máš na který skin. Peníze si můžeš dobít různými způsoby, jako je PayPal, kreditka, CSGO skiny nebo třeba krypto. A navíc získáš 40% ke svýmu depozitu, když zadáš kód CTRT. Když ti pak něco padne, můžeš svůj skin zkusit upgradeovat nebo si dát case opening battle s ostatními hráči. Tak se bav a hodně štěstí. Odkaz je v popisku a nezapomeň na kód CTRT. Eternal Fire proti Navi. Za mě Eternal Fire se skvěle předvedli na tomhletom majoru. Spousta lidí ani nevěřila, že se dostanou takhle daleko, nicméně hrajou fakt hezky. Navi na straně druhé mě osobně překvapili. Já jsem Navi si myslel, že Navi budou hrát mnohem hůř, než ve skutečnosti hrají. Takže to tady trošku přeju Navi a myslím si, že Navi tady budou mít výhodu oproti Eternal Fire. Myslím si, že Navi to dokážou proměnit a Turci pojedou domů s prázdnou, no s prázdnou, s top osmičkou. Co se týče Mouse a G2, tak tady je to za mě hodně otazný a zase je to podle mě dost jako ten první zápas. 50 na 50, teď záleží, jestli věříte tomu Mouse teamplay, anebo prostě G2, že se tam někdo z nich jako šíleně utrhne ze řetězu. Každopádně já osobně budu věřit víc Mouse, protože jsou za mě velice sympatičtí a Jimbet, který hraje za Mouse, je to jeho první major, tak aktuálně je nejlépe hrajícím hráčem na majoru vůbec. Mouse podle mě dost jedou. A z toho důvodu si taky myslím, že Mouse by měli být schopní porazit Navi i v semifinále a pokračovat až do finále. Co se týče toho druhého semíčka Vitality proti tým Spirit, tak tam se znova přikloním na stranu Spirit. Kvůli Donkovi, kvůli tomu, jak se jim teď daří, Vitality měli problémy z nějakého důvodu. Potom, co tam přišel Mezi, tak oni hráli extrémně dobře a teď prostě z nějakého, jak kdyby prostě teď prostě na majoru a před majorem měli extrémní výkyv, prostě nějaký jejich kámo trénink totálně selhal a teď nejsou na píku té výkonnosti, které by měli mít právě když jdou do majoru. A to naopak na mě působí, že tým Spirit teď mají. Ti by teď mají vyloženě všechno. Prostě ti jedou jak kámo, nikdo nezastaví. No a jestli zastaví Mouse? Myslím si, že ne, kámo. Myslím si, že tým Spirit reálně s Donkem vyhrajou tenhle ten major a společně s tím tak ukládám tyhle ty piky a budu doufat, že mi vyjde alespoň tohle, protože víte, že tady ta první opening stage mi bohužel nevyšla. Tady jsem měl 1, 2, 3, 4 z potřebných 5. V elimination stage jsem ale hitnul všech 6, nebo 6 alespoň z 5, které byly potřeba. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No a playoff, necháme se překvapit. Napište mi, co máte vy, mějte se krásně, nezapomeňte na odběr a soutěž na Instagramu o nožík. Čus.